krásné dívky a ženy, které rozumějí IT. Také hvězdný host Lukáš Pavlásek. Dovolte pár perliček ze zákulisí organizace naší soutěže. Celkem se nám přihlásilo 672 dívek a jeden muž. Nejstarší zájemkyni o titul Miss IT 2012 bylo 73 let a ta bohužel také dnes nevystoupí. Jinak se ale určitě máte na co těšit. Číslem 1 Lucie Andrlová. Číslem 2 přichází Lucie Matušová. Trojku pro dnešní večer bude nosit Magda Premiumová. A už tady máme 4 a s ní Janu Studničkovou. Číslem 5 přichází Veronika Nohejlová. Vítám také dívku číslem 6 Nikolu Oboňovou. Šťastnou 7 si dnes vybrala Zuzana Bejrašková. Welcome to Central Bay. S 8 dnes večer bude soutěžit Katarína Zaremská. Vítám také dívku s krásným jménem v soutěži krásy Zuzanu Krásovou. Číslo 9. Desítku si pro dnešní večer vylosovala Jana Vitoušková. Snad 2 jedničky přinesou štěstí, protože přichází Dana Andras s číslem 11. Pod číslem 12 dnes bude soutěžit Hana Brichtová.
Jestli bude číslo 13 šťastné nebo nešťastné, to bude vědět na konci večera Katarína Mochová. Číslem 14 přichází Michaela Velikovská. Poslední z 15 finalistek pod číslem 15 přichází Vanda Jačová. Tak to je těch krásných 15 finalistek, které dnes budou bojovat o historický první titul Miss IP. Já když si vzpomínám, a když jsem já před 17 lety soutěžila, možná bych si to dneska s něma vyměnila. Holky byly v zákulisí naprosto úžasné, báječné a já doufám, že dneska, ať vyhraje bohužel ta jedna, takže to všechny ponesou statečně. A práce. Tak já v ESETu poskytuju support technikům po celé České republice, jak ohledně licencování, tak i aktualizací našich antivirových programů. Super, co ty a volný čas? Přes semestry toho volného času moc není, ale když mám nějaký volný čas, tak většinou sleduju nějaké filmy. A jaké jsou tvé pracovní vlastně zkušenosti v oboru IT? Nejdříve jsem pracovala jako administrátor webových portálů a poté jsem pracovala v softwarové firmě jako koordinátor školení. Dá se říct, že je práce i tvůj koníček? Dá se říct, protože začínám to pak jenom jako koníčkem. Tak láká mě exotika, exotičtí muži. V volnom čase sa venujem najmä svojej práci, svojmu psychovi a úplne najradšej sa venujem fitness. Výlet, na který mám nejlepší vzpomínky z toho, co jsem byla, byl 6týdenní výlet z Petrohradu přes Transsibirskou magistrálu přes Mongolsko a do Číny. Tak v IT pracujem už 10 rokov, pár rokov ako Oracle databázový administrátor a momentálne testujem software. Řešení nabízíme typu MES, což jsou výrobní informační systémy, takže to je to gro, co mě vlastně živí. Jak jste se vlastně dostala k počítačům? Začalo to asi 8. 9. třída díky hře Age of Empires na základní škole a pokračovalo to přes střední ve výuce IT, kdy jsme tam hráli skupinové hry. Tak během studií jsem programovala v sequenčním C pod Unixem, pak výzku Prologu. A potom bych chtěla díky tomu programování si nechat, vlastně si neprogramovat, plně programovatelnou šatnu, že bych vlastně jenom ráno vstala, vytáhla si třeba nějaký iPhone, naťukala si tam a mě to rovnou nachystalo, co si můžu vzít na sebe a nemusela bych vlastně vůbec přemýšlet. Som si prešla aj databázami, programovaním, aj podobné teoretické, aj praktické záležitosti. Těch posledních 10 let se teď věnuju jako key account manager projektům z výrobních informačních systémů a tak všechno, co s tím souvisí. Jak ses vlastně dostala k IT? Dostala jsem se k IT opravdu velkou náhodou, díky svému příteli, to bych mu chtěla poděkovat, že je dneska mezi námi. Trošičku mířím na to, že jsem dělal na tom IT, tak bych rád předal pár takových rád jako pro všechny tady, k čemu se dostanu, jak vlastně dobře makat, ale začnu tím pitím, jo. Většina z nás pochází z nějakého úplně jiného chlastu, jo. A myslím si, a mám to takovou svou teorii, že jako ten alkohol, co pili ty rodiče během té noci toho našeho početí, jo, tak to pak jako ovlivňuje ty schopnosti toho člověka, co se pak narodí. Zuzana Krásová se stává třetí nejkrásnější dívkou Miss IT za rok 2012. První více Miss
IT se stává dívka číslem 1 Lucie Andrlová. Vítězkou Miss IT České a Slovenské republiky pro rok 2012 je slečna Vitoušková. Jana Vitoušková číslem 10 se stává nejkrásnější, nejlepší Miss IT za rok 2012. Že je čeká ještě nezbytné zmocnění tady na pódiu. Děkujeme také partnerům a sponzorům dnešní akce, bez které by to nešlo. Děkujeme, že jste přišli, že jste zavítali a že se i nadále tady s námi budete bavit.